ale ty můžeš pořádně bouchnout. To je jakoby z dálky nebo skoro vůbec, že? To je úplně pryč, protože ta ruka už se tady úplně zmrtvuje. Ještě se bouchni a zkus se tady i pořádně takhle, natáhni si kůži, štipni se úplně nechtem. Naskrz můžete vidět, že to můžeš úplně prorvat, natáhni to. Jo? Jenom abys viděl, měl jednu skleničku, vem si skleničku, vem tu skleničku tady do té ruky a jedni se tady tou skleničkou. Jo? Můžete cokoliv, můžete tady toho člověka tam prostě propichovat, co chcete, můžete dělat, jo? Co chcete, můžete dělat. Důležitý pozitivní neustále jazyk a neustále kontroluju, jestli ten divák poslouchá ty moje sugestie, jestli vnímá to, co říkám, jo?